Strana 25, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, a tohle je cvičení, které děláme jako matematický diktát. Koukám, že tady jsou i dost těžké příklady, takže kdo máte odvahu zavřít oči a jenom to dělat v paměti, bez dívání se na příkladu, můžete to zkusit, ostatní můžete se dívat a já diktuji první příklad. 374 plus 60 rovná se. Kuste to vypočítat rychlej. 434. 700 minus 36. 664. 667 plus 52.

690 se rovná. A poslední 374 plus 62. 374 plus 62. 436. Pro jistotu se podíváme na řešení, jestli jsme se někde nespletli. Ne, nespletli. Jak vám to šlo? Stíhali jste? No, byly tady lehké příklady, ale i těžké příklady. Tam jste možná nestíhali, no ale kdo ano, tak skláním klobouk dolů, jen tak dále. Matematici.